A já si dovolím přejít k poslednímu příspěvku, který se jmenuje Stav legislativy, justice a soudnictví v ČR, jak je vidí neodborník, a pronese jej profesor Petr Pidha. Máte slovo. Já se, abych na to nezapomněl, tak bych se rád zeptal, co se děje, když se nedomluvějí ti staří a unavějí se, takže přestanou házet. Ale dámy a pánové, já děkuji za udělené slovo a vymezený čas. Dovolte mi úvodem malé vysvětlení, bez něhož bych svůj příspěvek nemohl poctivě přednést a bez něhož by také nebyl srozumitelný. Chci v něm ukázat, jak je možné posunovat chápání série výroků dík určitému kontextu a diskurzu. Tady to dneska vyzní jako běžná informace a mladší z posluchačů ani nepostřehnou, že v 70. letech by táž informace vyzněla hodně jinak. Když jsem byl na tento seminář pozván, odmítl jsem zdvořile s tím, že se těmito věcmi nezabývám a nemohu nic říct, protože nic nevím. Paní soudkyně mě však odpověděla, jen neříkejte. Vy o tom určitě víte dost. Odmítal jsem dál, ale paní soudkyně se odvolala na jinou, vyšší soudkyni a řekla, my víme moc dobře, že to není pravda, protože víme, co jste říkal například v Mištěvsi při odhalení sochy svaté Anežky. Hájil jsem se, že tam se mluvilo o úplně jiných věcech a že na mou čest nevím víc, než co si říkají prostí lidé. No a to, o to nám právě jde, to nás zajímá. A kdybyste uvedli i nějaký případ, nad kterým bychom se mohli přemýšlet, tak nám moc pomůžete. A pak jsem to zkusil ještě z důvody stáří a slabším vybavováním, ale ona pravila, tak pro vás pošlem auto. O cestě domů nemluvila, ale za to slíbila, že bude-li zapotřebí, tak mi při přípravě mého vystoupení pomůžou. Dál už jsem neodporoval a jsem tady. Druhým cílem úvodu je zdůraznit, že se pokusím na základě malého, ale ilustrativního množství případů, s nimiž jsem se seznámil a s pominutím i zlomků odborné terminologie, které náhodou znám, rekonstruovat názor běžného občana, za něhož se i sám pokládám. Opětovných stížností na stav soudnictví, celé naší justice a v širším smyslu i dohledu státní správy, právního řádu je příliš mnoho, takže je zjevné, že tyto oblasti nejsou v pořádku. Z toho neplyne, že špatně je všechno. Z toho pak zase ale neplyne, že v pořádku je toho dost, takže s daným stavem se nemusíme ani vzrušovat, ani se jim zabývat. Soudný člověk, který pocítí, že se mu stala křivda, nebo se o něčem takovém dozví, zpravidla zjistí, že se buď mýlil ve svém úsudku, nebo, a to je asi častější případ, že věcně má pravdu, ale podle zákonů a předpisů ji nemá.
Tentýž člověk, když bude přemýšlet o tom, jak by se měly poopravit předpisy, aby k podobné nespravedlnosti již nedošlo, protože to jako nespravedlnost oprávněně chápe, ocitne se v nekonečně spletité síti systému a právních výkladů. Toho přivede k závěru, že se s tím nedá hnout a buď to se stane profesionálním kverulantem, nebo rezignuje. Velmi často, což je i můj případ, mu to ale není úplně jedno a přemýšlí, co udělat s tím stavem, o němž usoudil, že se s ním nedá pohnout. Dojde ke dvěma závěrům, které pak vedou ke dvěma možným cestám nápravy. Jednou je, že se přeci i v onom těžko měnitelném systému alespoň něco dá změnit k lepšímu. Druhou je, že přeci mnohé záleží na lidech. A dokonce, jak teď dennodenně slyšíme, všechno záleží na lidech. A proto začne uvažovat, co se to s lidmi děje, že neblahý stav, o kterém začal přemýšlet, se mu jeví jako stále povážlivější. Odtud pak už je krátká cesta k cíli úvah, do něhož se dostáváme nejenom, když začneme u justice, ale u kteréhokoliv jiného subsystému státu. Dojdeme k tomu, že základní příčinou křivd, nespravedlnosti a mnohého utrpení je vše prostupující mravní krize naší a myslím celé euroamerické společnosti. Z čehož pak tento člověk vyvodí, že má-li se něco pohnout správným směrem, musíme se zabývat morálkou a tedy výchovou. Nebudu se zde nyní zabývat filozofií výchovy, ale připomenu, že jsme nejspíše zapomněli, že vychovávat musíme někoho k něčemu. Ten někdo je člověk a to k něčemu je člověk dospělý. Dospělost pak není nic jiného, než dosažení schopnosti postarat se o sebe, být samostatný. Což ovšem nestačí, protože člověk biologicky charakterizovaný jako tvor společenský, musí být také zodpovědný, aby se platně a pozitivně do společnosti zařadil. K tomu ovšem je nutné, aby rozvinul svůj rozum a používal ho. Neboť rozumu jest ke všemu ostatnímu u člověka bezvýhradně zapotřebí. Mohli jsme k tomu dojít i jinudy, ale zjišťujeme, že vedle krize mravní prožíváme i těžkou krizi myšlení. Hloupost a nemravnost se pozoruhodně snadno zasnubují, vzájemně potencují a jak víme z dějin lidstva způsobili společně už hrozné věci. Myslím si proto patrně společně s mnoha současnými lidmi, kteří bohužel zůstávají v menšině, že nezlepšíme ani soudnictví, ani zdravotnictví, ani školství, ani vůbec nic, nezačneme-li se zabývat výchovou a vzděláváním, což obojí začíná v rodině. Že je třeba při opravných snahách zaměřit pozornost jiným směrem, než se obvykle dělá v nějakém tom subsystému, bych teď stručně demonstroval na několika příkladech. Udělám to tak, že zde položím otázky, které si lidé kladou. Jak je možné, že soudy ve třech místech republiky ve zcela stejné otázce rozhodnou úplně jinak? Je špatně napsán zákon? Chyba rozumu. Nakládá soudce se zákonem libovolně? Proč? Buď ho nedovede pochopit, chyba rozumu.
nebo ho svévolně pokroutí chyba morální. Jak je možné, že soudy jsou tak zavaleny prací? Možností je hodně. Je to proto, že se soudí kdekdo o cokoliv? Neschopnost rozumně se dohodnout a pak dodržet slovo jsou výrazem mravních chyb. Nebo jsou smlouvy chybně napsány? Chyba rozumu, jde-li o omyl. Chyba morální, jde-li o úmysl. Nebo je problém u soudů, které rozsudek odkládají? Zlenosti? Chyba morální. Z neschopnosti spor řešit? Chyba rozumu. Pro nějaké výhody při průtazích? Opět chyba morální. Nebo chudáci chodí věčně dokola, jak to předpisuje procesní pořádek? Chyba rozumu, která leží jinde. Nebo máme hledat příčinu mezi advokáty? Prodlužování sporů vede k dalším honorářům? Chyba morální. Nebo se snad u sporů o velké peníze advokáti protistran dohodnou, že škoda ukončit to rychle? Ještě horší. A mají vůbec ještě nějakou stavovskou čest? Nebo jim jde jen o blízkavý úspěch a zisk? Úplný morální kolaps. Tak to bych mohl klást otázky do nekonečna. Vezměme tedy nějaký jiný případ. Jak je možné, že u těžkého zločinu, například nájemná vražda, se jednou vyšetřování táhne léta, dělají se expertízy a opětovné rekonstrukce a tak dále, po druhé se případ uzavře bez nich. Soud, který dostane rozsáhlý materiál, z něhož je zjevná kriminalistická složitost a ledabilost šetření, formálně vyslechne svědky a obratem vynese nejvyšší trest na základě nepřímých důkazů převzatých z prvních zápisů policie. Všechna myslitelná odvolání jsou obratem zamítnuta a rozsudek jednoduše potvrzen, až vše nakonec dojde k soudu nejvyššímu. Ten rozsudek schválí za pár dní, i když spis čítá více než 2000 stran. Jede tento spor dopředu jak po másle, protože se soudci bojí názoru policie a přijmou prezumpci viny? Nebo jsou soudci odzdola nahoru úplatní? Nebo si nikdo nevšimne, že některé běžné kroky jako rekonstrukce činu nebyly provedeny? Běžný člověk opět stojí nakonec před otázkou, jde-li o dílo lidí nemyslících nebo bezectných. Můj čas brzy vyprší. Shrnu tedy, je mi jasné, že v krizi justice máme tyto aktéry. Soudce, policii, legislativce, advokáty a občany tvořící společnost. Vím, že jsme jen lidé a že ve všech dobách se vyskytovali ve všech jmenovaných skupinách jednotlivci i skupiny, které společnost poškozovaly v otázkách spravedlnosti a práva. Vždy existovali křiví svědkové, ustrašení, nátlaku či penězům povolní soudci, spolitizované soudní případy, prohnaní advokáti, zločinci, zaslepení policisté a tak dále. Vždycky to bylo. Na své vystoupení jsem se připravoval před Velikonocemi a uvědomil jsem si, že Kristův spor před Pilátem je dokonalé repetitorium spolitizované justiční vraždy. Pojem nespravedlivého soudce je znám i z dob dávných kultur. Vybavuje se mi středověká deska,
s názvem Mučení nepravého soudce, na které soudce s vytřeštěnou tváří zírá ještě živý, jak mu kac stahuje kůži z úplatné levice. Je to tak bez obalu výmluvný obraz, že by měl viset ve všech pracovnách soudců, protože by je umravňoval víc, než proměnám podléhající portrét hlavy státu. Pokud je o naši situaci, pak konstatuji. Právní řád selhává z hlediska rozumu proto, že jeho tvůrci neřeší věcné problémy, většinou jim taky ani zamák nerozumí, ale hádají se před voliči, aby získali jejich přízeň. Z hlediska slušnosti selhává proto, že neslušní lidé hledají zákonem explicitně nezakázané cesty k dosažení neslušných osobních cílů. Sofisté mezi soudci a advokáty jim to umožňují. Justice v širším smyslu celý výkon dohledu státní správy z hlediska rozumu selhává proto, že se řeší malé a malicherné případy, protože jsou snadné. Velké a vážné se odkládají, protože je výkonný orgán neumí řešit. Z hlediska slušnosti selhává proto, že justice nejedná podle objektivního zjištění a nezahájí postih bez ohledu na politicky či finančně vlivné skupiny. Soudnictví selhává z hlediska rozumu proto, že je umožněno výkladem litery zákona proti záměru zákonodárce účinně zpochybnit cokoliv. Je to snadné, protože zákony jsou formulovány nepřesně až i nelogicky. Žádám-li v dikci zákona přesnost, netýká se to jeho podrobnosti. Za dobrý zákon považuji totiž pravidlo obecné, ale zcela jasné. Kazuistika se řeší podle přesně formulovaného záměru zákonodárce. Z hlediska slušnosti soudnictví selhává proto, že právní zástupci vystupují bez skrupulí jako sofisté, to jest lidé, kteří rozumem pohrdají, a soudci nedovedou či nechtějí tento nešvar odmítat. Byl bych rád, kdybyste tento příspěvek neodložili jako sled banalit a zamysleli se ani ne tak nad tím, kde nasadit páku, ale kde nasadit svůj hlas. Dřív, než nám ústavní kutilové a právní kejklíři vydláždí cestu k totalitní oligarchii za nadšeného potlesku přívrženců celoevropské kultury dutolebých pistolníků. Děkuji vám za pozornost. Za případné zamyšlení však podstatně víc.